Měl jsem teď tady brzdovou trubku, nebo takovou trubku hadicu na Passatovi B5. Říkal jsem si, že o tom zase udělám nějaké krátké video, kdyby někoho zajímalo a chystal se to udělat, ať trochu ví, co a jak. Takže toto je ta trubku hadice, jo, je to trubka, která pak jde do, přechází do hadice. Tady se nachází brzdový třmen na konci a tady to je spojení nad klikovou nápravou zadní. Jo, jsme u zadního levého kola. To jsem zapomněl zdůraznit, je to zadní levé kolo. A tady, jak je ta trubka, tak tady u té trubky je tam spojení. Je tam spojení takové nějaké. Jo, že je tam hadice nad tou klikovou nápravou, která pak přechází do té trubky. Jo, tady toto byl klíč 11. Je dobré na to použít ty klíče, které jsou určené na to brzdové potrubí, takové ty polouzavřené, mám tu mají video, můžete se ho najít na mém kanále. A to je 11, nová trubka pak byla 10. No a tady je pak ten šroub průtokový, ten vrtaný, víte jak, je to ten banjo šroub, jo, který je vrtaný vlastně průtokáč, ten průtokový šroub. A z obou stran tady na té placce, pak na tom zakončení té hadice, na tom na té koncovce, tak tam jsou z obou stran těsnící podložky. Jo. Tady byly třeba měděné, ale k tomu dokonce i nový šroub, tak tam nový šroub a dvě nové měděné podložky. Já mám radši teda podložky hliníkové, protože se líp rozmačkávají. Jo, takže tady je ta hadica, která přechází, nebo to trubka, která pak přechází do té hadice. Tady té nové bylo dokonce spojení šroubové, tak jsem si pak mohl to šroubové spojení pak dotáhnout, aby a se to nějak nekřížilo, nebo ta trubka, ta hadice, nebo ta trubka, ta hadice nebyla moc naplá, nebo nějak jako skroucená, tak to bylo dobré, že jsem to pak mohl dotáhnout. Jo, a tam klasika, povolím, vyměním, pak utáhnu. Co jsem ještě chtěl říct, nad čím jsem chvilku dumal, tak jak je tam to spojení, já to zkusím nějak líp nasnímat. No, asi tam moc líp nenasnímám. Asi to moc líp nenasnímám. Jak je tam to spojení té trubky a té hadice nad tou nápravou, tak ta hadice, ta koncovka té hadice zapadá do toho plechu lisovaného, který je přivařený na tu nápravu. Takže ono stačí akorát točit tím průchozím, tou průchozí matkou. A tak se to vyšrubovává, jo? Je to lepší stříknout vejdečkem, protože to bývá zarezlé jak svině. A toto se neprotáčí v tom plechu, jo? To je tam tvarově zabezpečené, takže to se neprotáčí nijak. Jo, takže to je asi celé k té trubce, samozřejmě jak to vyměním, tak je to nutné ozušnit. Jo, mně stačilo třeba to ozušnit gravitačně a celkem pěkně se to ozušnilo, byl jsem rychlý s tou vyměnou té trubky, že mi to tolik nevyteklo. Jo, takže tam 11 původně, já to mám teď teda 10. Jo, na 10 klíč, tady ten průchozí, tady ta průchozí matka na té brzdové trubičce. Jo, tady bylo taky nějaký šroubové, tak to se pak dotáhne a tady bylo, já jsem měl tu třeba průtokáč na 13 klíč. Jo, takže tak a dotahuje se to tak, aby se rozmáčily ty podložky, aby vlastně ty podložky tam těsnily a vymezly to tam, jo, takže se to dotahuje tak moc, aby se to lehce rozmáčklo ty podložky a pak to tam těsní. Jo, takže asi tak, no. Takže k té výměně té trubky. Jo, trubkohadice. Jo, takže tak to nějak to vypadá teda. Proč jsem tam měnil já? Tady to bylo takové jako už nic moc. Kde to bylo? Tady je to takové prošoupané. No, tady to bylo takové jako prošoupané, až to moc nejde vidět. Už to tam bylo ošoupané, prostě nelíbilo se mi to moc, nelíbilo, to bylo hned zhnilé, takže jsem to vyměnil, ono stojí pár korun, myslím, že 400-500 korun, já jsem za to platil za tady tuto soupravu. Takže tak.